Takže tematická změny územního plánu na výboru pro infrastrukturu a územní plán. V podstatě jsme se uplatnili nové vedení cyklotrasy vlastně od ulice Kraje do Týnu na Dolní Černošice, to znamená tou trasou, kde nyní teda jezdí ta těžba za tržnicí, která podle nejnovějších informací brzo skončí, což teda asi uvítáme všichni. Tak obnovu údolnice v rámci protipovodňových opatření, tam de facto je to jedna z priorit projednaných na OTVčku. Nicméně to jak se tam investuje, jak běží investiční akce, o tom jsem mluvil před několika chvílemi. Takže de facto akce stojí, navíc teda nám pan Stropnický ruku v ruce s Institutem plánování města vymysleli příměstský park, který v našem pohledu je obdobou tunelu Blanka, protože jako není možný a v silách města něco takový rozloze vybudovat, navíc ještě v dlouhodobém investičním plánu na příměstský park není vyměřená ani koruna. To je opravdu akce několika snílků, takže my se držíme těch záležitostí, které tady jsou nastíněné, což je, nechcím se do druhého řádku, Velkotržnice Lipence, kterou jsme tedy svým usnesením podpořili. Nicméně ze strany města momentálně v rámci celoměstských významných změn není snaha to nějakým způsobem uplatnit, nicméně začíná projednávání územního plánu jako takového. Tam ten požadavek poběží dál, včetně všechny těch dalších věcí, které jsem tady jmenoval. Já teda vůbec netuším, jestli konkrétně třeba Údolnice byla zařazená do režimu těch celoměstských významných staveb, nebo jak to mám přesně ten název. Tady kdy teda nebude nutný jednání vlastníkama, ty úpravy se budou moct provést prostě v jiném režimu, než je běžný. Naše snaha teda, vracím se zpátky k městskému architektovi, byla nějakým způsobem sformovat nějaké letitý požadavky, do toho zakomponovat požadavky soukromých vlastníků a předložit to a obhájit pořizovateli územního plánu. Já si se s tím budeme muset prát dál, nebo respektive nějakým způsobem pracovat s návrhama, který přijdou ze strany hlavního města jako pořizovatele. Tam teda si nejsem jistý, že to vede správným směrem, protože z různých těch osobních jednání jsem dostal k názoru, že většina těch zpracovatelů, kteří to mají zadaný, ani nevědí pořádně do Lipence, leží na to, aby dokázala zhodnotit kvalitu nebo nekvalitu toho území nebo požadavky jednotlivých žadatelů. Dlouhý leta zpět, pokaždý, když po volbách, že když nastoupá nová karta na magistrát, tak si byly změny v tom systému toho pořizování a prostě tahnou se tady záležitosti několik desítek let a na to narazíme hned v dalších bodech. A pokud se změní teda, nevím, jestli se to uděje zítřejšího dne, nebo za měsíc, za půl roku, za rok, změní se osazenstvo vedení hlavního města, tak jsem přesvědčený, že systém a způsob pořizování územního plánu jsou změny také. To je z mý zkušenosti za ty dlouhé léta, co se kolem toho děje, jakým způsobem se to dá, respektive nedá prosadit, tak tady už jsem ztratil veškerý iluze. Tak, 14.
No, máte k tomu jednu dotaz, než pokročíme? Teď je nějaký platný územní plán, který platí. A ten nový, který by měl být ten metropolitní, se jmenoval, tak ten se teď předal radě ke schválení. Chápu to dobře, teď je to všechno. Tak ještě můžu doplnit. Stávající územní plán platí a budou se do doby schválení metropolitního plánu dělat standardní úpravy územního stávajícího územního plánu, který platí. Veškeré změny jsou na webových stránkách hlavního města. Není jednoduchý se v tom vyznat, protože pokud člověk neví, co hledá, tak musí projít příslušnou změnu úplně kompletní. To je trošku problém, ale prostě ta poslední změna nebo ta aktuální změna je, existuje. Pro Libence se teda zase, abyste si nedělali představit, jaký převratný změny v těch jednotlivých úpravách jsou, jsou to naprosto banální a nepodstatné změny. Já zmíním ten doleček vedle hřiště, který nedopatřením byl zahrnutý jako sportovní plocha a není, nikdy nebyl. Takže to se podařilo asi po 10 letech konečně prosadit. A takových drobností, takovýma drobnostma se zabývá. No, tam prostě tam se odehrává takový z uvěřilosti, že tady třeba v ulici podlečí, že do některé na zastavení ploště zhruba 200 metrů žádají o zvýšení podlahové plochy, protože si potřebují přistavět podkroví ložnice a něco. A tuhle věc vždycky projednával odbor územního plánu, jo, ve Škodňáku, a nyní to projednává Rada hlavního města. 30 metrů půdní dostavba. A to, tam je spousta dalších věcí, které člověk nepochopí, ale takhle si to nastavili, takhle to mají budiš jim přáno, aspoň tam nezasedají zbytečně. Tak, pořízení změny, to jsme toho. To jsou věci, které byly podané víceméně privátními osobama nebo firmama. A než je předáme dál a samozřejmě budou pořizovatelům a magistrátem zamítnuté, tak k tomu vydáme nějaký stanoviska, jakýkoliv, tak se tím samozřejmě budou taky zabývat a jestli to přeschválí, jinak to už je problém. Těmhle dvě následující bodu 4.4.2 je ten návrh usnesení v souladu s tou žádostí toho, nebo žádostí, s tím podáním toho žadatele do změny. Čili on chce, abychom vyjádřili souhlas s pořízením změny platné územní plánu. Proto je to takhle formulováno, je to tady taky uvedeno výslovně, že je to prostě ve smyslu té žádosti. Čili není tam zastupitelstvo souhlasí se změnou územního plánu, ale s podnětem a odůvodněním pořízení změny, tak jak to ten žadatel podal. Nic jiného tam není, je to jenom vlastně trochu přeformulováno do schvalitelný, hlasovatelný podoby, ta jeho vlastní žádost. Jedna se týká tedy lesního pozemku, odpovědí se při cestě v Leči a to je... A druhá se týká jiného rozsáhlejšího pozemku, takže tohle je jedné. Takže... V podstatě... Jenom mám dotaz, podle stávajícího územního plánu je pořád s nositelem změn územního plánu městská část, musí to podat městská část. Vzniknou nám s tím nějaký náklady? Městská, takhle přesně to není, protože jakýmkoliv podnětem občana Prahy, že je povinna se zabývat jakákoliv organizace, která s tím má co dočinění, to znamená, když si podávají změny přímo na odbor územního plánu, ten je povinen se tím zabývat. Maximálně, pokud tam cítí nějaký rozpor, tak to s městskou částí konzultuje formou nějakého rozporu. Mám té dotaz, jestli jsem to pochopil správně, že hlasujeme o tom, jestli zastupitelstvo souhlasí s podnětem a s odůvodněním pořízení změny. A to odůvodnění, tak jak je tady v testu uvedeno, je, že to se jedná o naléhavou potřebu uspůsobit rekreační zástavbu nového charakteru Libenců. To je to odůvodnění. To je to odůvodnění? Nebo to odůvodnění je... Ne.
takhle... Co je to odůvodnění, teda, s kterým teda jako zastupitel souhlasím? To, co tady je uvedeno v vozovkách, je napsáno v vozovkách, je napsáno naléhavá potřeba uspůsobit rekreační zástavbu novému charakteru Lipenců, vozovky, je subjektivním názorem žadatele. To je to, co ten žadatel uvedl v žádosti. Nic jiného to není. Protože já nevím, jestli je to pravda nebo ne, já to neumím posoudit, jestli je to... Takže ne, takže to je váš komentář k tomu, ne, to je subjektivní názor žadatele, to v pozovkách je citace z jeho žádosti. Jo, já jsem tam našel, že v jeho žádosti, že úřad městské části Praha Lipence v tomto volebním období uvedenou změnu užívání podporuje, například. Poslední větu o bodu 5. V jeho žádosti. V jeho žádosti? No, tady na straně 2 je dole. Třeba. Tak teda nevím. To píše ten žadatel. No. Ale to je mnohý, že píše. Jestli teda to je to odůvodně, tak já... Ne, jestli nerozumíte. Žadatel píše, že my to podporujeme. No, to píše, no. Žadatel píše. Máme. Ale já nemůžu, já za to nemůžu, co se žadatel píše, se snaží pochopit, jestli to tvrzení toho žadatele, že to podporuje. Já. On nás předběh. Ne, v podstatě jde o to posadu na ten magistrát, kdyby souhlasím to nebo... Přesně, když se podíváte v řádku 1, 2, 3, 4 je napsáno, to je to, co jsem připravoval z toho materiálu. Přes tvrzení žadatele městská část dosud tuto žádost neprojednávala, my jsme ji nikdy neprojednávali, proto je tady uvedeno, že naléhavá potřeba a tak dále je subjektní názor žadatele. Já si domnívám, že ano, protože my jsme to neprojednávali, já to vidím poprvé v životě jako vy. A je to subjektivní názor toho žadatele. Já nevím, jestli je to objektivní, já neumím. Já si myslím, že je to subjektivní názor. Myslím si, že on tady teda, já jsem to zkoumal, on to tam tady uvádí, že v tom místě už to ztratilo taksi charakter lesa. A to je ten pozemek, jak tam je vybatrováno, vozí tam zůři větru lidí do toho golfového hřiště, nebo tady na větší sousedí? Tak úplně jinde už těch výměr, to je jasný tady. To je asi 800 metrů. To je, jestli vidíte, jak vedla Peša. Peša vedla na vrtu, že jo? Pod ním. Pod ním. Takže až na tý plošině nebo že? Ne, pod ním. Když se jde to bohdo do Haška, tak je to pod ním. Tak je to pod ním. Nad Haškem teda, no. Takže bylo na to. Když ten vatační lesa, který je vrátka. Myslíte ten zelený pouk? Ne, ten no, ne, to taky je vrátka. Tak pod ním. Když jdu ze spoda, od Haška, ze spoda, tím povozem nahoru. Ne, přímo to sjezdovkou, to sjezdovkou. Ten je takhlejší toto. To není tak. Tohle katastrofální mapy to je. Ale se to je to Pešák. Ne, to je to. To není vedle sjezdovku. To je, když se jede tu druhou nahoru, na levý straně. A tam je jeden velký dole od Haška, pak se to chvíli nic. Pak tam někdo buduje zemlejánku, nebo já nevím, co tam dělá, ale jako vybagroval to tam statečně a pokáce. Jako na to, že tam, nevím, co se tam děje. A pak je ještě nějaký takový obnova lesní. Asi potřebuje hodně týdně dýdny na to. No, že to spláchlo, že jich nebylo 13. Do toho rybníka, který tam byl. A takže to není tohle, tohle až to nad tím taková ta... Na opačné straně té cesty. Na pravé straně mám cesty, ne na levé straně, takže to je někdo jiný. Takže vlastně. No, sousedí to s Pešákem. Na kolik je tam les, ale jako tu žádost přinesla mladá žena s kočárkem, s dvěma dětma a jako, že by rádi bydleli. Je to na vás, na nás, usoudit. 43 metrů zastavení plochy není moc. A tady je téměř 100% Já mám snímek z katastrálně, mám jednu na levý straně té cesty. Ze zhora bránu na levý, ano, ze spoda bránu na pravé. Ze zhora na to, tohle je snímek z katastrálně na to. To je jedno, protože ten magistr je vlastně tady jedna zatáčka. Je to ze spoda. Co tam stojí, tam jsou tak... No, oni tam je to tam jako... Nicméně, podmínky jsou tam stejný, že jo? To bude tak jedna z dva roku.
tady se 100% jistotou se budu říct, že ten magistrát to zamítne, protože tam je tendence vlastně ty zelený plochy obzvlášť asi nenabourá těch. Ona se chce, jestli souhlasíme nebo nesouhlasíme. Tak můžu ještě s podnětem, pořízení a odvodnění nechám stranou. Já jenom, že takhle to bylo podané, já bych jenom chtěl připomenout, že tohle bohužel případ ke škodě toho člověka, který si žádá o tu změnu územního plánu a nepřestaví to a nedělá systém playground. Takže zřejmě doplatí a to je tady dobrým zvykem, který... Ale to je dobře, jestli máte problémy s odůvodněním, tak bych tam nechal souhlasit s podnětem k pořízení změny platného územního plánu pro změnu využití, protože to s tím nemusíme souhlasit s odůvodněním, což je mě se tím líbí toho odůvodnění. Jako hodlajvej našima občanama, ať si to zamítne magistrát. Já si dovolím navrhnout to usnesení zastupitelstvo souhlasí s podnětem pořízení změny územního plánu podle žádosti z 2.11. vlastníka pro změnu využití pozemků parcel 22.9/6 a 22.09/2 využití zástavy uvedených pozemků trvalou stavu stavu bydlení, to je využití na obě obytné přestavy. Můžete ještě hlásit, tak předtím hlasování. No, tak, já se chci zeptat toho pana doktora, který říkal, že ty osoby mohou podat návrh na změnu plánu na magistrát. A teď mám dotaz z října 2015, kdy magistrát píše, že pořizovatel se seznámil s vaším podnětem na pořízení změny a sděluje, že dle metodického pokynu k územnímu plánu schválenému dne 9.9.99 usnesení zastupitelstva hlavního města Prahy číslo 10/05 je nutné váš podnět podat přes příslušnou městskou část. Fyzické a právnické osoby mohou podávat podněty na pořízení změny územního plánu pouze prostřednictvím městských částí, na jejich území se předmětně nachází. Já se říkají, to můžou podat kdekoliv. Oni to... Magistrát se na nás může obrátit jenom v nějakých mimořádných případech, kdy se jim to nejde. Standardně... Nemusíte se, pane kolegu, brát. Já jenom říkám, že ty lidi to prostě podají na magistrát. Tam jim dají tyhle papír, tak s tím přijdou sem. Teď říkal celoměstské významné změny a nezměny územního plánu. Prosím. A to se týká tohohle bodu, ale i toho následujícího, protože to je větší, že jo, no. Územního plánu. Já bych chtěla jenom, aby tady zaznělo to, co jsme si říkali před týdnem, jako neveřejně, že aby jsme k tomu měli vlastně k těmhle změnám územního plánu vlastně takový komentář, že schvalovat změny územního plánu, ani to teda byla prostě navržená koncepce, infrastruktura, občanská i dopravní. A není čistička. Já v tom opravdu, já v tuhle chvíli, mně to přijde nelogické, aby se tady schvalovaly změny. Ale naše stanovisko, takové žádosti, tak to samozřejmě ano, neschvalujeme změny, ale vyjadřujeme se k tomu. A není to předčasné. S naším stanoviskem, lidově, posíláme ten požadavek toho vlastníka, stavebníka, kdokoliv, toho žadatele na magistra. Já tomu rozumím, takže já jsem jenom jsem neřekla, no. Že tady se vyjadřujeme k žádostem o změnu. My můžeme dát najevo, jestli se nám ale já k tomu chci říct, že mě přijde, že to je vytrženo z kontextu, že tohle je to takové malé, že? Tak to je nějakých 800 metrů, ale následně už je to 20 000 metrů, příště to bude 30 000 metrů zase někde a všechno je to takový vytržený, ale mně přijde, že přece ve chvíli, kdy stejně, oni nemůžou stavět, jo? Není stejně, než bude kapacita čističky, tak přece v tuhle chvíli, jak to nedává smysl, ani není ta koncepce těch Libenců, metropolitní plán, že není ještě dořešený. Tak jestli by nestálo za to všechny tyhle ty změny v tuto chvíli, prostě odložit.
my nemůžeme odložit, my musíme povinni postoupit dál. My musíme postoupit dál. To není odložit a říkat, přihlašte se za metropolitní plán. Nezapomeňte, metropolitní plán může být schválen, dejme tomu, za 2-3 roky. To, když bych řekl já teď na ITU, že za 2-3 roky, tak řeknu, že se zblázním, že to bude za 5 let. Jo? Protože jako schválení metropolitního plánu v Praze trvalo, paní Čmecová se to možná pamatuje, byl schválen 99, první studie v Libenci byla 95 a předtím se o tom bylo roku 93 mluvilo. Takže to trvalo 5 let. Takže já nejsem velký optimista, že říkal, tohle odložíte, říkáte. My musíme to podat, my to musíme postoupit dál v nějakým stanovisku. A v rámci změn stávajícího územního plánu s tím bude ten magistrát nakládat. Ale to je stanovisko nás všech ve chvíli, kdy není vlastně ta koncepce těch Libenců se mění a není to není dořešená, nelze tady stavět, tak jestli tu takovou chvíli má cenu schvalovat změny nebo teda jako vyjadřovat se kladně žádostem. Prostě to je, můžeme 5 let zkromažovat, pak to balíku poslat teda pořizovatele, no, to jako nejde, že jo? To se nedá, my to musí, protože... Ne, ale co se nedá? Dá se to buď se můžete vyjádřit, odsouhlasit nebo neodsouhlasit. No, to jsme tady. To jsme tady. Tady je návrh usnesení. A to, že nám nepřijde jako dobrý nápad schvalovat tu 20 000 změnu tamhle další, že vy to tady píšete, jo? To máme 9 rodinných domů, 37 rodinných domů, 15 území se jedná 15 let, tomhle území, protože v roce 1993 ten vlastník dostal vyjádření u toho hlavního architekta, který to měl tehdy na starosti, to územní plánování od stavebního úřadu Prahy 5, pod který jsme tehdy spadali, od starosty Bartuška vyjádření, že to území je určený pro výstavbu rodinných domů. Najednou se probral nějaký letargie, platil ten územní plán, který totálně nemoderní, platí ještě dneska, tam zjistil, že to má jako zeleň nelesní. Od té doby běhá, vyřizuje, zařizuje, žádá, aby se napravil ten původní stav. Najednou nám tady přistálo nějaký projekt rozparcelování a výstavby rodinných domků. Jo, já teda, kdybych byl vlastníkem a řešil tenhle proces, tak nejdřív se budu zabývat tím, aby mi to v tom územním plánu změnili. Pak budu platit nějaký architekty a projektanty, aby mi něco parcelovali a vymýšleli, co tam dál. Nicméně je to žádost, my se tím musíme nějak postavit. Tady ta koncepce toho zastupitelstva před, já nevím, 8, 10, 12 let byla ta, že to, co mi tam visí v kanceláři, všichni jste to je, znamená to, kdy tady bylo ještě za vlahé totality, že naplánováno univerzitní městečko, který se naštěstí postavilo někde na Chodově, a ten pozůstatek, ale tý zastavěnosti tam zůstal v těch polích mezi to centrální obcí a kazínem. Čítá to zhruba plochu asi pro třeba 500 obyvatel, což je totálně nesmysl. Tak tehdy se zastupitelstvo dohodlo, že bude tlačit na tu koncepci směrem k pořizovateli, nech tohleto území nechají dlouhodobý rezervy, aby tam vznikla újma nějakým těm vlastníkům a že se budeme soustředit na tu horní část Lipenců už z důvodu nějaké dopravní dostupnosti. Je to redukovaný zhruba na pětinu obsahově, jsou tam koncový uzle sítí a ty pozemky jsou vlastně součený k zástavbě. Takhle to znělo. Samozřejmě opět nepředpokládám, že by nějakých 20 000 metrů, který někdo, ať už omylem nebo úmyslně, hodil do té zeleně, že tam k nějaký změně dojde. Že? Ten trend je nastavený tak dlouhodobě, takže ten územní metropolitní plán počítá s tím, nebo vynasnaží se
zpátky do toho centra, který se vylidňuje, zase jsme někde nějaký situaci, kdy se někdo snaží nařizovat lidem, jak mají chtít bydlet. Jo, a v rámci té redukce, kdysi, když jsme s tím přišli za tím pořizovatelem, tak tím to přišlo velice vhod, to byl ještě radní Langmajer, a ten měl za úkol zredukovat prostě ten počet těch obyvatel Prahy tím územním plánem, protože to, co tam převzal, odpovídalo zhruba 8 milionů 800 tisícům lidí nebo ploch, na kterých se může stavět, a vlastně ta Praha nebyla, asi nikdy nebude schopná pojmout. Takže tenhle ten návrh NKU vítal, začal se na tom pracovat, ale zase přišly volby nový zastupitelstvo a tím myslel něco úplně jiného. Nicméně jako ten základní kámen tam zůstal a pořád já jsem přesvědčený, že pokud to tam někdo dobře uchopí, takže se nám podaří dlouhodobě zachovat tady ty zemědělské oddělávání plochy a vlastně to oddělení těch oblastí, že v podstatě tohle to nikdo nemá z těch okrajeneckých částí, aby centrální obec byla někde, pak byl x kilometrů nějaká rekreační oblast a úplně na jiném konci zase další nějaká obydlená část, což jsou Dolní Černošice jako technicky, nebo vůbec na tu obsluhu, na tu občanskou vybavenost infrastruktury, je to poměrně náročný, ale je to docela zajímavý na tom území Prahy. Takže já nevím, zkusíme to nějakým způsobem prohlasovat asi, kdo teda umožní mladý rodině, aby tady s námi přebývali do budoucna. Ptejte se. Já bych se chtěla zeptat, jestli by bylo možné třeba prohlasovat jednou podání toho podnětu, tak jak navrhoval pan Čížek, že by se tam vyloučilo to slovo odůvodnění. S tím, že bychom napsali, že stanovisko úřadu bude v příloze, která bude přiložena tady k tomu, je zveřejněna a přiložena. Že vlastně, pokud je podána podnět, tak jestli já to teda dobře rozumím, tak vždycky má úřad tomu zaujmout nějaké stanovisko a s tím stanoviskem to poslat tomu hlavnímu městu Praze. To tu opravdu dobře. Takže my bychom vlastně mohli schválit ten podnět, ale protože na tom měli bychom se shodnout nebo nějakým způsobem vyjádřit to své stanovisko, jestli s tím vlastně souhlasíme nebo nesouhlasíme, nebo měli bychom tam jestli možná zdůvodnit nějaké objektivní skutečnosti, proč by to bylo vhodné nebo nevhodné mít tam takový pozemek, jaký oni třeba navedli, znamená buď nějaký stanovisko k tomu, jestli tam chceme nebo nechceme rekreační oblast nebo zalesněnou oblast, anebo teda tu obytnou zónu, kdy on si tam prostě změní na obytnou parcelu, nebo se to jmenuje. Takže bych tam, jestli by bylo možné tam toho přiložit veřejně prostě tu přílohu, kde by bylo stanovisko, vlastně celý ten balíček, jak se to pošle potom na ten... Myslíte stanovisko zastupitelstva, které... Souhlas s odůvodněním stanoviskem, protože to je součástí odůvodnění toho žádkala, ne? Já vím, ale mně se nelíbí, když to tam pošle, nebo když se tam dostane přímo na hlavu město Praha, ta jeho žádost, kterou tady nám máme k dispozici. A tam už je vlastně stanovisko, že úřad městské části Praha Litvínov v tomto volebním období uvedenou změnu užívání podporuje. Úřad zastupitelstva. No, dobře. On to nějak nedokládá přece, nebo čím to dokládá, že to ten úřad? Nedokládá, je ten subjektivní názor. Já stejně si myslím, že i ten subjektivní názor tam už je... Já s tím třeba s tímhle tvrzením bych úplně nesouhlasila a nerada bych to potvrzovala, jestli by to bylo možné. Jo, že mě nevadí ten podnět jako takovej, ale mám výhrady k tomu, proč by se ten pozemek zrovna v tuhle chvíli měl měnit.
A zajímalo mě to stanovisko, který se k tomu pošle na to hlavní město, tak jestli by bylo možné to na tom se nějak domluvit. Máte představu, že by to stanovisko bylo součástí tohoto materiálu? No, že by protože tak by to stanovisko... budete vypisovat nějaké stanovisko, takže by se zavědomilo zveřejnilo, že teda dobře, ale vy tady vystavujete tím souhlasem s podnětem, to je jedna věc, ale vy to stanovisko, když by tady bylo, dáváte jako bianko, komu? Kdo má to stanovisko? Jak má vypadat to stanovisko? O daleko menší, malicherinější věci jsme se tady bavili, hodinu, a najednou stanovisko k podnětu územního plánu dáváte jako, do někdo zpracuje a zveřejní. Ono se pak nebude vlastně zastupitelům líbit a příště zastupitel toho zruší a co potom? Tak natučené, my jsme si to rozmysleli. Ne, ale určitě někdy v minulosti podali nějaký žádosti o změny územního plánu a vždycky k tomu bylo potřeba nějaké stanovisko, tak někdo už musel vypracovat to stanovisko. Ne, nebavím se někdo k něčemu. Tady je, chcete stanovisko, já tomu rozumím celkem a rád bych, aby to stanovisko tady bylo zapsané buď v tom zápise, formulace toho stanoviska a v tomto duchu by se poslalo stanovisko. Žádný problém to není. Bylo to naformulovat tři věty. Třeba holí. Jednou duch. Tady v podstatě, tady s nějakým před ranným časem tady padlo, že jsme byli zvolení občané, že bychom nějak směli. Tak zkuste naformulovat to stanovisko k tomu, podle toho, aby všechno znělo. Nicméně tady je o to, všichni ve skrytu víme, že vlastně tím územním plánem neprojde. Stavební povolení nezískají, protože tam nevede zkolaudovaná komunikace a tak dále, těch důvodů by se našlo. Nicméně proč nepodpořit tady vlastní občany, notabene mladou rodinu, na magistrátě to půjde do dalšího projednávání, tam jim napíšou, přestože městská část souhlasila, podpořila vás, my to zamítáme. Jo, to samý je případ číslo 2 nebo 14. Je. Jo, tady jako budeme vymýšlet nějaké stanoviska, rapace ve stavebním zákoně, napíšeme tam litany nějakou, pošlem to tam, oni napíšou v městské části bez vyjádření, připíchnou k tomu ten dokument, na kterém někdo bude dělat 2 hodiny a výsledek bude... Než to vyřešit úplně jenom z obliga, že nemáme námitek, ať si žádost podají. Že jim podají žádost, a je to dopadné. Že jim předáváme dál pořizovateli. My to podáváme. My to postoupíme dále z našich usnesení. A to je nebo zákonní, ale... Ano, protože tady... A musíme říkat, doporučujeme, nedoporučujeme. Tady je napsáno souhlas s podnětem změny podle žádosti vlastníka. Tím se identifikovala ta žádost na to, že je nespochybnitelný, o jakou žádost jde, o jaký pozemek jde, to je smyslem toho, že to a jestli máte pocit, že je potřeba do zápisu a posléze do toho stanoviska vtělit pár řádků na vysvětlení, jako stanovisko, tak to není problém se napsat za tu dobu, co tady sedíme, se může dovolit napsat. Máte pocit, že tam je potřeba stanovisko, tak ho zkušte nějak naformulovat. Já mnohem rád, když jenom říkám, no by se mělo udělat. Ty všichni čekají, kdo se toho chytne, ten poslední, vůbec, který to udělá. Nekoukejte na mě, já to tentokrát budu. Všichni nečekají, tak třeba klidně rád hlasoval o tom, jak je to předložení. No, je to předložení, jasně, ale to uvodnění je tady. No, prostě jasně, formulované. Tomu přeložíme, kvůli tam se přeložíme. Před hlasováním bych jako byl rád, aby všichni si ho aspoň přečetli, ty, co si ho ještě nepřečetli, protože možná jenom překvapení, co se tam píše. Proto je v tom zápise, v tom informaci, stručné informaci uvedeno, že přes tvrzení žadatele městská část to nedojednávala. Já k tomu neumím napsat hoci. Jak bych k tomu napsal něco jiného v té přípravě, nebo jsme to dali dohromady, tak by to bylo návodný pro všechny ostatní. Kdyby tam napsáno, bylo by to dobrý, tak někdo řekl, no jo, oni jsou to nějaký příbuzní zase. Já tady jsem příbuzný.
Takže já už to nebudu číst znovu. Z toho usnesení vypadlo a odůvodnění. To slovo a odůvodnění. Spojitá s podnětem pořízení změny nějakou ústava bezprezidentně. Jestli takhle je to hlasování možné, tak řekněte ano. To vyjádření. Když to nesouhlasí, tak bude nesouhlasit. Ano, nesouhlasí s podmětem. Tomu napíšeme. Bude tam napsáno souhlas s tím, že to neprošlo a bude tam neschválen. Jo, protože to nemůžu napsat nesouhlasí, že se hlasovalo o tom souhlasí. No takhle, jo, abychom, protože jakmile bychom napsali nesouhlasí, tak bychom měnili to usnesení jako takový a pak by to hlasování bylo mimo. Nebude ten, jo? Jo, to je důvory pochopí, tak to tam nasadějí. Takže usnesení bylo předneseno, takže kdo je pro, abychom tě poslali já s kladným stanoviskem, chci o tom rozhodnout, co je volno. Tak, kolik? Sedm. Pro. A standardní pro. Pro,